Zdravím všechna stvoření, která ráda vyrábí. V tomto videu vám ukážu, jak si jednoduše obdrátkovat kamínek pomocí ambulantního uzle a provlíkání. Je to opravdu jednoduchý, s trochou trpělivosti to zvládne každý, tak hurá na to! Co k tomu budeme potřebovat? Nějaký materiál, který budeme obmotávat, je základ. Já používám červený jaspis, můžete použít jakýkoliv jiný kamínek, nebo třeba větší minci a jdou i třeba skleněný kabošony. U kamínku je důležitý hlídat si tvar, měly by být co nejvíc placatý a nesmí být vydutý, konkávní. To by se pak špatně motalo. Ideální tvar je podle mě podobný slzičce. Druhým materiálem je drátek, já používám mosaznej 0,3. Vemte nějaký tenčí, který se bude dobře provlíkat a tvarovat. A z nářadí potřebujeme nějaký kleštičky, kterým drátek štípnem a případně plochý kleště kulatý, který nám pomůžou drátek když tak dotvarovat. Jako další nářadí potřebujeme mít něco, co bude mít kulatý průřez, ideálně s průměrem kolem 0,5 cm. Já používám háček, co má zhruba 7 mm. A jako poslední materiál nějakou šňůrku, na který potom kamínek pověsíme barevné kůžičky, stužky, nitky, cokoliv. A nakonec potřebujeme nějaký svěrák, já žádnej nemám, takže budu používat kolena. A to je všechno, co k vyrábění budeme potřebovat. Ještě se na chvíli vrátím k výběru kamínku. Nesmí být moc velký a těžký, neměl by být příliš baculatý, čím víc placka, tím líp, a nesmí být vydutý. To je, kdyby v něm nakreslila kdekoliv 2 body, musí úsečka, co je spojuje, vždycky být uvnitř toho kamínku. A neb jak popsat to nejvíc složitě, že nesmí být žádný strany promáčklej. Haha. Prostě vyberte ten nejkrásnější placatý kamínek. S drátkem je to jednodušší, jakýkoliv přiměřený tloušťky a materiál je v podstatě jedno. Měď, mosaz, nerez, stříbro, zlato, něco, co můžete opakovaně kroutit, takže hliník není úplně ideální, ale taky se dá. Ze špulky ucvaknout tak 80 cm, záleží na velikosti kamínku, na tloušťce toho špalíku, který budeme omotávat, na způsobu motání a tak dále, prostě přiměřeně, ať se do toho drátku nemotáte a aby to tak nějak vyšlo. Zkrátit se dá vždycky a navázání taky není žádný velký problém. Ucváknutý drátek potom přeložíme na půl, tím, že si dáme konce k sobě, snadno najdeme prostředek. Dávejte si přitom jenom pozor, aby se vám drátek neskroutil, neudělal se vám tam nějaký přehyb, smyčka a průběžně ho rovnejte a když ho máte přepůlený, tak ho vyžehlete. To znamená, že ho chytíte mezi palec a ukazováček a jakoby ho budete hladit, dokud se nenarovná. On, jak byl na té špulce, tak je takový napružený do spirálky, tak aby byl víc rovnej, tak ho takhle několikrát pohladit. Když je drátek vyhlazený, může se jít motat. Předpokládám, že ambulanťák každý zná, ale tak radši pro jistotu rychle k uzlování. Mám 2 šňůrky, oranžovou, modrou. Oranžovou dávám přes modrou a modrou dávám dovnitř pod oranžovou. A z druhé strany to samý. Oranžová přes modrou a modrá pod oranžovou. Což mi vytvoří plochou smyčku, ambulantní uzel, ambulanťák, ambulák, spousta názvů to má. Je krásně placatá a ty smyčky v sobě jakoby kloužou. Oranžová vede k oranžovej, modrá k modrej. Pokud ho uvážete špatně, což by znamenalo, že byste dali oranžovou přes modrou a potom oranžovou pod modrou, tak se nevytvoří ambulantňák, nebude to placatý, ty konce půjdou do prostoru, bude to jakoby do křížku. A rozhodně ho nepřesvědčíte, aby si lehnul. Což nechceme, my potřebujeme, aby si ten uzel co nejvíc lehnul na ten kamínek a aby drátek šel, odkud přišel. Za chvíli to uvidíte, pochopíte. Tak hurá na samotný drátkování. Prvním krokem je upevnit váleček do svěráku, v mém případě teda háček mezi kolena, tak aby byl kolm k zemi. Důležitý je, aby to byl fakt váleček, aby neměl konický tvar, takže nějakou kulatou tušku, špalíček, tyčku, brčko větší a podobně. Než začnu uzlovat, tak si na jednom z těch konců udělám takový jakoby šmodrchel, abych poznala, který je který. S bavlnkama to bylo jasný, jedna byla oranžová, druhá modrá, ten drátek má stejnou barvu a když ho chcete označit nějakým fixkem nebo něčím podobným, tak to není dostatečně vidět. Takovýhle uzlíček je jasně zřetelný po celou dobu motání, takže doporučuji udělat to samý.
Pak už stačí jenom drátek středem přiložit k válečku, proto jsme ho předtím půlili, aby jsme viděli, kde je prostředek, a uděláme kolem válečku ambulantní uzel. Já jsem si řekla, že ten konec s tím uzlíkem půjde vždycky vrchem, ať je nalevo nebo napravo, tak vždycky ho překládám přes ten drátek hořejškem a pak ho protahuju. Takhle mám jistotu, že se mi udělá opravdu plochá smyčka. Kdybych si to nehlídala, tak mi vznikne ten druhý uzel, který mi ty drátky pošle do prostoru a pak mi ten uzlík nebude sedět pořádně ke kamínku. Omotáváním kolem válečku vytvoříme takovýhle jakoby bublinky. Bude to taková řada bublinek, které budou oddělený právě těma uzlíkama. Tyhle ty ambulanťáky by šly nahradit třeba jenom překroucením 2x, 3x drátků přes sebe. To bych používala, pokud ten drátek je hodně tlustý a špatně tvárnej. Když mám ten tenonkej, tak ty uzlíky jsou podle mě ideální, protože se to potom nerozjíždí, drží to tvar a vytvoří to takovou jakoby kraječku. Bude to nakonec prostě podle mě vypadat líp s těma ambulanťákama. Tak, když máme hotový jeden ambulanťák, tak je na řadě druhý. Teď je důležitý to, aby jsme tu bublinku stahli z válečku a dali ji do prostředka jakoby nad ten váleček a utahovali jsme v řadě, aby se nám ty bublinky potom nekroutily do oválku nebo do nějakých jiných tvarů. Důležitý je, aby vytvořili přímku. Bude to řada bublinek, které budou kopírovat okraj toho kamínku, tak aby zůstaly v jedné rovině. Když takhle uzlujete drátkem, tak on se postupně různě kroutí a přehejbá, tak ho průběžně žehlete mezi prstama, aby se narovnával. Dávejte si pozor, aby se tam nevytvořily různé smyčky, to by mohlo víc k tomu, že ten tenký drátek se může přetrhnout. Takže průběžně dorovnávat, dožehlovat, aby byl furt hezky rovnej. Při uzlování je jedno, jestli vám ten drátek spadne jakoby z toho válečku, důležitý je, aby na něm seděl při utahování. Aby byla bublinka jako bublinka. Já si často pomáhám tím, že si předchozí bublinky přidržuju ukazováčkama a drátek utahuju palcema a prostředníčkama. Ale samozřejmě každému vyhovuje něco jiného, uzlujte si podle sebe. Až budete mít hotový takový 3-4 bublinky, tak je na řadě vzít tu řadu a přiložit ji ke kamínku. První bublinku přikládáme v místě, kde chceme mít potom očko, na který potom budeme celý ten kamínek věšet, a ostatní jdou po obvodu toho kamínku. Vytvoří kolem mě takovou obrubu připomínající krapny. Drátek namačkávám na kamínek tak, aby mi uzlíky seděly přímo na okraji toho kamínku a při pohledu zepředu mi ty bublinky vytvořily půlkruhy a to samý zezadu, aby tam byl půlkruh z té bublinky. Samozřejmě se přitom snažím co nejvíc přiblížit tvaru toho kamínku, aby mi to nikde neodstávalo, ale aby opravdu drátek seděl přímo na tom kamínku a zároveň se mi ty bublinky moc nezdeformovaly, jenom se ohnuly kolem toho kamínku. Po tomhle prvotním přetvaráním se pokračuje stejně jako předtím uzlíkováním kolem válečku, tak aby jsme vytvořili pokračování v té řadě bublinek. Hlídám se, abych správně utahovala, dotahovala, aby mi vždycky ta část drátku s uzlíkem šla vrchem a vytvořil se mi krásně plochej ambulantní uzel. Občas se může stát, že se jakoby ten ambulantní uzel utáhne ne úplně ideálně a ty bublinky se jakoby postaví na kolmo k sobě. V tom případě je vhodný vzít plochý kleště a jenom ho lehce pomačkat, aby se ty bublinky dostaly zase do jedné roviny předtím, než se budou ohybat podle kamínku. Po 2-3 vytvarovaných bublinkách zase přikládám ke kamínku a ohybám je podle jeho tvaru, abych viděla, kolik mi toho zbývá, po případě, jestli nemám nějakou bublinku víc natáhnout nebo naopak zmenšit, aby mi to vyšlo přesně. Počet bublinek je vždycky jiný podle velikosti toho, co zrovna omotáváte. A je dobrý si proto kontrolovat, kolik mi toho ještě zbývá. Protože tyhle uzly fakt párat nechcete. Další taková mini rada je k tomu, když si ten uzlík nesedá přímo na ten kamínek pořádně. Stává se to, když kamínek má příliš ostrou hranu a ten uzlík je na něj moc velký, tak ho ohýbám pomocí kulatých kleští. Ale u toho je třeba si hodně dávat pozor, abyste to nezmáčkli moc, aby se ten drátek v podstatě nepřeštípnul sám o sebe. Takže opravdu jemňouce, lehonce dotvarovávat, nemačkat kleště až úplně, co to jde.
To samé samozřejmě platí i pro utahování těch samotných uzlů. Nervěte to vší silou, jenom to dotáhněte k tomu špalíčku a pak ten druhý k tomu předchozímu uzlu, aby se to dotáhlo na určitou úroveň, ale ne, aby se to přeškrtilo přes sebe, protože pak se ten drátek trhá. Možná si říkáte, že přetrhnout drátek přece není nic jednoduchého, ale jak s ním furt pracujete, ohýbáte ho sem tam, tak on se časem unaví a pak ho přetrhnout není vůbec žádný problém, takže opravdu žádná hrubá síla, jemňou se dotahovat, opatrně s tím pracovat, ať si to nezničíte v půlce a nemusíte začínat zbytečně od znova. Když se dostanete do stavu, že máte omotaný skoro celý kamínek, zbývalo by tak půl bublinky, bublinka k té první, tak začneme pořádně dorovnávat části uzlíků a těch bublinek kolem toho kamínku, aby to na něm opravdu všechno pořádně leželo, protože tohle je v podstatě poslední fáze, kdy se s tím dá nějak hejbat, dorovnávat to a ohejbat. Následně budeme kamínek napevno fixovat do toho drátku, aby se z něj už nedostal. Uzlíky budou ležet přímo na jeho povrchu a už se k ním prostě kleštěma nedá dostat. Maximálně do toho pak můžete ze zhora bouchat třeba dřevěnou paličkou, aby se to víc sedlo, lehlo, ale to není úplně ideální, takže lepší je si usnadnit práci a předem si to pořádně připravit, protože teď bude následovat provlíkání. U provlíkání už nepotřebujeme vidět, který drátek je který, takže se můžeme zbavit toho našeho šmodrchele tím, že ho rozmotáme, po případě rovnou uštípneme kleštěma. A teď přijde podle mě ta nejtěžší část a to připevnit tu poslední bublinku k té první. Někdo to dělá tak, že jakoby udělá ještě půlku toho ambulantního uzle, provlíkne to do první bublinky a pak udělá druhou půlku, že se ten ambulantní uzel jakoby udělá kolem toho drátku první bublinky. Pro tenhle způsob se většinou rozhodnu, pokud by zbývalo jakoby víc jak půl bublinky do konce, aby se mi tam v podstatě vytvořila taková menší bublinka. Ale když zbývá dokonce méně jak půl bublinky, je tam takový malilinkatý kousek, tak už rovnou provlíkám do té první bubliny a udělám uzel, kterým to všechno stahnu. Oni se mi ty ostatní bubliny trošku napnou, zdeformujou, vytvoří se místo nich víc oválek, což podle mě vůbec nevadí. Důležitý je, aby to bylo hodně pevně utáhlý kolem toho kamínku, aby neměl žádnou šanci z toho vypadnout. Ale zase bacha, nesmí se ty bubliny natáhnout až moc, musí furt zabírat celou tu hranu kamínku a kousek ze předu a kousek i ze zadu. Na tohle si dávejte pozor především u těch víc baculatej, který mají jakoby vyšší ty hrany, aby to pak z toho kamínku nemělo tendence sklouzávat. Po připevnění konce k začátku máme v podstatě základ a teď už záleží na tom, jestli chcete, aby ten kamínek byl co nejvíc vidět, anebo ho chcete schovat pod nějaký výplet drátku. Já mám osobně radši, když je ten kamínek co nejvíc vidět, takže zvolím co nejjednodušší způsob provlíkání, což znamená, že si jeden drátek nasměruju dozadu toho kamínku a druhý dopředu a začnu provlíkat. Konec drátku píchám vždycky ze zhora do bublinky a pod její drátek potom vytahuju ven. Takhle jsem provlíkla jakoby první bublinku a pak jedu k té poslední v podstatě proti směru. Tím, že je důležitý ten drátek prostrkovat furt stejně, takže já jedu z obvodu do středu kamínku pod drátek a potom jakoby ho zase nasměruju ven a zase z toho obvodu do středu toho kamínku. A utahuju to zase jemně, abych si nedeformovala ten tvar, aby se mi ty bublinky moc nestahovaly k té jedné provlíkané straně a nedeformoval se mi příliš jejich tvar, aby furt jakoby připomínali spíš ten půlkruh než trojúhelníček. A samozřejmě si hlídám to, aby se mi drátek příliš neskroutil, nevytvořila se mi na něm nějaká smyčka. Průběžně si ho žehli mezi prstama, mezi palcem ukazováčkem ho jakoby furt hladím, aby byl co nejvíc rovnej. Když se mi vytvoří nějaká smyčka, hnedka ji rovnám, aby se ten drátek neskroutil a neměl tendence se přetrhávat nebo zasekávat v těch jednotlivých bublinkách. Tohle provlíkání většinou začínám na zadní straně toho kamínku, protože nevím proč, ale vždycky ta první strana, kterou dotahuji, je mnohem víc zdeformovaná než ta druhá. Nevím, jak se to podaří vám, ale prostě pro mě je jednodušší začít na té hrubové než na té lícní straně.
Tímhle jednoduchým způsobem provlíkání a následným utáhnutím zafixujeme ty bublinky na tom obvodu kamínku a oni už se pak nebudou moc hnout, kamínek z toho nemá šanci vyklouznout. Samozřejmě se to musí dělat na obou stranách toho kamínku, což je asi jasný. Takže potom, co dokončím tohleto provlíkání, tak to nedotahuju úplně finálně a nesnažím se ten drátek rovnou zafixovat, ale přejdu k druhé straně toho kamínku, kde udělám to samé provlíkání. Předpokládám, že princip jste pochopili, tak to trošku zrychlíme, ať tu nejsme půl hodiny. Když provlíknu přední i zadní stranu, tak je potom dotahuju současně, aby se mi to jakoby neposunulo moc dozadu nebo moc dopředu, tak postupně utahuju přední, zadní, přední, zadní, přední, zadní. Dokud nejsem spokojená s tím, jak je to dotahlý a s tvarem jednotlivých bublin a celkově toho drátku, tak to prostě dorovnávám a dorovnávám. Po případě to můžu i provlíknout, tam, kde si myslím, že by to bylo hezčí, prostě si s tím pohraju, aby to vypadalo co nejlíp. A když už jsem tak nějak spokojená, tak ty oba dva konce směřuju směrem k tomu místu, kde chci mít očko. Tam to provlíknu a skroutím drátky kolem sebe. Tím vytvořím takovou malou filigránovou část, která mi bude sloužit jako základ pro závěsné očko. V tenhle moment je dobrý si rozmyslet, na co to budete a jak věšet. Kdybyste chtěli věšet třeba na řetízek, tak by bylo dobrý mezi řetízek a kamínek dát kroužek, který si jednoduše stočíte ze silnějšího drátu stejného materiálu, kterým jste omotávali kamínek a pak ho tam vlastně jenom lehce provlíknete, přidrátkujete. Já to věším většinou na kůžičky nebo na nějaký bavlněný šňůrky a k tomu používám liščí smyčku. Tím pádem chci, aby mi ten kamínek seděl rovnou na té kůžičce a nebyl tam žádný kroužek mezi, takže stáčím to vočko přímo jakoby z toho kamínku v jeho rovině. Tenhle ten způsob zavěšování mi zajistí, že ten kamínek nebude po té kůžičce klouzat sem tam a ta kůžička se mi jakoby v něm nebude protáčet, protože když zvolím ten opačný způsob, kdy to závěsný vočko je kolmo na rovinu toho kamínku, tak se mi ta kůžička v tom jakoby furt prošoupává a často se mi pak při nošení stává, že ten uzel, který mám na té kůžičce, se mi furt dostává dolů k tomu kamínku a mě to hrozně rozčiluje, takže většinou volím způsob, kdy se ten kamínek jakoby přichytí napevno k té kůžičce. U závěsního vočka se fantazii meze nekladou, můžete se umělecky vyřádit. Já mám ráda filigrán, takže často dělám třeba to očko dvojitý, trojitý, s tím, že tam jakoby ten drátek kroutím, on je i takovej pevnější, protože tenhle ten tenčí mi přijde, že je lepší dávat na dvakrát, takže ho vlastně stočím okolo sebe, vytvořím filigrán a vytvořím i takhle samotný to očko, pak ho vyloženě přidrátkuju k tomu kamínku a nakonec dávám malinkatou spirálku, abych co nejvíc eliminovala to, že ty konce drátu tam budou někde čouhat a pak by mohly i píchat, což nikdo nechce nosit šper, který ho neustále bodá, že jo. Takže se mi osvědčilo právě zakončovat spirálkou. Samozřejmě ji pak co nejvíc připlácnu k tomu kamínku, aby moc netrčela do prostoru, protože do té spirálky se můžou třeba motat vlasy nebo se zachytávat vetr a tak podobně, takže zase dávám si pozor na to, kam jim umístím a jakým způsobem. A to je k obdrátkovávání kamínku všechno. Teď už stačí jenom ho pověsit na nějakou tu kůžičku, šňůrku, stužku, řetízek a tak podobně. Určitě se nebojte v komentářích pochlubit, jak se vám to povedlo a jestli byl návod dostatečně názorný a srozumitelný, budu ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu.